klasický začátek, tak jo. Tak čau, teď tady ke Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 7. dílu naší Let's Build série a co v tomto díle budeme dělat, to nám poví Zekir. Zase? Už to je mainstream. No. No, takže postavíme ještě jeden dom a potom už bude konec. Už jo. Nikdy to neuvidíte, co jsou tu. Jo, a potom jsme se dohodli, že uděláme ještě jeden díl, ale to bude jenom za to, že zase projdeme, co jsme tady postavili, jako to bylo tamhle u toho domečku na pláži. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme středu 8. července, čtvrt na 12 dopoledne, v chvilku jsme natočili parkour mapu, když jsme stavěli. Tak jo. A jak vidíte tady v chatě, tak teď se zkoušel portnou, zkusil jsem analitovat souřadnice jedné vesnice. Vesnice tam pochopitelně zase není, jako v survivalu. Tak jo, a kde uděláme tu křižovatku teďka, toho mostu? Co? Kde to chceš udělat? Polovina je zhruba... Tu. Tu je zhruba polovina, že? Je taká. Takže zase nemluví. Já jsem jedl. Jo, tak. Tu dědinu ještě. Rům. Takže já tady pojedu teďka to dřevo. A jen zkus to nějak vytyčit o nějaký vzdálenosti. 9. Dneska jsem udělal mostík, příštím dělem bych třeba zkusil udělat ještě ten baráček a potom bychom to mohli ukončit. Takže to bude ještě na 2 díly, bude to ještě tak ještě na 3. No, uvidíme, jak nám to půjde. Stopky jsem pustil, jo, pustil. Já, kolika máš tak dneska čas teďka dopoledne? Tak nevím, ještě hoďku možno. Dvě. Nevím. A i viac možno. Vidím. Ty dřeva jsou jak široký, 2 nebo 3? Co? Tam rovným. Ty dřeva jak jsou široký, 2 nebo 3? Dobré, Tomáš. 2 jsou široký. Jo, ale... že teďka tady u toho rovnýho. Aha. No, 2. Počkej. No, jsou asi to 2. Tak jo, čili... Já jdu vytyčit plotky. Mhm. Je to postavím doma, potom a strom tu dám. Tak ten strom však zase stejně postavíme, nebo... Ne, můžeš zkusit třeba zasadit, jaký vyroste. Korit se dá vždycky. Tak burať ho budeš ty. Co? Burať ho budeš ty. OK. Korunu vezmu TNTčkem a kmen si nechám. Zase další kamion. Co? Další kamion. Já se říkám, pod bokem si kají trávu, takže to si nevybereš. Nejde, nechce vyrást. Tak to zkus malinko dát, třeba mu brání ten most. Ale hovno mu brání. TNTčko. No konečně. Vyrost? Malinko bych ho okrát zmenšil, co ty na to? Jak bych ho nechal? Lebo bys mu robil schody hore. Jestli se ti chtěl dělat schody, tak můžeš, já dělám most. Dobré. To jsi na mě zlý. Jo. Proč? Ty máš dobrý nápady, jak se ti povedli ty skvěly hnedka na začátku. Ty první jsme dělali. Úplně jsem přímo v té džungli. Musím být ještě. To byla náhoda. Prej náhoda. Vidíte ho lidi, jak je skromnej? Slyšíte ho? Co to vlastně dáme dole v té česce? Jo, tam je ten ohňostroj vlastně. Jsme tam dávali minulo. Potom odpálíme na konci. No, za kamerou toho urobíme ty guly do toho. OK. Tak. To nevím, to je zdlouháme robit to. Jo. Takže timeset. Asi byl rychlejší.
Takže a po kolika to je? Jedna, dva, tři, počka, takhle, jedna, dva, tři. Ty vole. A jo, po třech dělech. Něco vyzkoušám hrát ze F5-kou, že se zezadu vidím. Jo. To... No tak nevím. Dobře, to se nedá. Se je dostávat v tom. Tak. Protože počkej, budeme se musieť kývnuť. Tak. Potak. Tom. Potak. Hovno to tu nechcú. Potak. Potak. Trošku bolo. Potak. Potak. Začína pot, drž hubu. Začíná pot. Ty, začíná pot. Načti se zdát, načti se. Chci dohledat, že to vyjde. Malo by se to dost město na to. Víš, jak to budeš předělávat? Nebudem. Tady to podně nevyšlo. Nevyšlo. Si ještě teraz pamatuju, když jsme za ten jeden den natočili asi 8 dílů tohohle z buildu. Taky jsme to jednou dali, pamatuješ? Čo? Taky jsme to jednou zvládli. No veď. Hovorím, že jako jsme to natočili, že to 8 dělů asi bylo po sebe. No tuším, že jo, že to bylo nějak 8 dílů. Tu. Na tvojom kanále, chyba Let's Build. Nic jiné. To byl ten jeden z buildu. No. Ale no, tak... tam tuším nějak potom promíchali s ostatníma videama. Ale si kolik jsme krát udělali práce, jsme vlastně udělali tu podvodní cestu. Vlastně jsme to udělali mrtě. No. Ten den. Takže o toho se mělo svý výhody. A když máš místo na harddisku, tak proč to nevyužít? No. Teďka vlastně, když jsme začali natáčet, tak jsem měl někde přes 200 giga volných. Tak jo. Nevím, jak to tady vychází, tady to je takový divný. Nevím, který způsob urobiť. Či tento, alebo tento, pojď sem. Vydrž? Ale okamžitě. Tak už letím. Běháš, či ujetáš? Aha, takto, že to bude iba takto jedno, alebo takto dvojité. To ze spodu jsou takto schody s tou nové, ještě jsem jednu chyb. Jo, možná bych chtěl udělat dvojitý. Tady mě se tak vidí. Jdi dělat most, vole, za co tě platím? Co so, quit, jak quit, se šéfem takhle nemluv. Proč jsi šéfem? Co, vole? To si dám. Tak to. Dáme tady ten potek. Usekněm, dám to až. Tak to sem. Dobre. Toto by bolo. Potom ťa čaká urobiť aj tú strechu až hore tu schody. Hajde. A to bude pracné. Ja ti tu urobím iba za bradu, aby si náhodou nespadol. Do savány k levom. No, tak to sa žodnej. To bude sranda. No môžeš tak spadnúť, pozri. Pôjdeš dole schodami a iba. Tak jo, to bude takto, tady zvětšíme takto. Co to těláš? Takhle ne, takhle vole. Vždy se. Ale si to zle. Nech mistra pracovat, jo? Jakýho mistra? Toho, co točí. Já taky točím. Jo, no, to se všim. Otevři oči, vole. Ach jo. Jdu dělat nedr svoje by. Ne? A to si asi uděláš ty do toho stropu ty slady. No ne, do stropu do toho kopce. Dobré, to bude lehký. To iba pokladat na listy putu. No, tak aby tam to ještě trošku nějak sedělo. Bude to sedět. A jo, na čem? Na listech.
To je, že nás někdo jako udělal, jak si pomyslí. Jaký dva magory to asi hrajou. Ti dá magora, vole. No, na tebe mluvím. Ne, na mě, já hodný. Já muzikant. To ne. A co? Na nic. No jako jsi muzikant, když neumíš hrát. Tady máš jukebox a tam muzikant moje platničky ti pustím. Vidíš, pustím. Když jsem věděl, kde je jukebox. Tu je. Kde jsou moje platničky? A nevím, či to je toto. A to je takhle spojí. A nic. O, shit, šajze. Jaké šajze, vole, traktoro? To co nejže, tam nejže. Co tam zase pustil za melodii? To nie já. To tebe asi hraje Minecraft. Já jsem nič nepustil. Ten mě hraje taky právě, protože to je takový divný mix. Tak vidíš, je muzikant mix robím. Co to za hovadiny tady? Yeah. Tak jo, můžeš dělat střechu. Nebudu. Budeš. Nebudu, vole. Makej. Co makej? Hej, ten jukebox mi tady vadí, překáží. Tak ho znič. Zničil sám, ty to tady postavil. Já udělal torčíky. Ty jsi to zničil? Nezničil. Nezničil, říkám, že si ho zničíš ty, jsi to tam postavil. Tak já ho nezničím, robím střechu. A já to dělám torčíky. No a? A nic? Torčíky nic. Jo, mám by se dělat, co dělám. Ty neumíš co dělat, tak to je špatný. Ale. Velký špatný cikánka. Už jsme se tam ten druhý barák. Hej, moje žist. Já dělám torčky. Já strechu. Potřebujeme ještě někoho třetího. Fristíku. A mě napadl. Dobře, snič ten jukebox. A, uleva. Ne! Co se stalo? Nič. Fristík. No a dneska? Kudy s náma chtěl rád ten byl? Tak může. No vole, to už tady makat. Nechci. Makej, vole. Tak, to. My zase hodiny robíme. Tak vždy. No, skoro já iba. A dobře, za každý druhý díl, no. Zekir Goro zvuj. Goro na Zekir. Ale už se na dlouho neobjevilo. To je to zase mě panoští. Víš, to tam. Co to máš, Bobo? No, však já už to opravuju, tak to ne. Tu listy má být, vole. Ale listy nejsou blbě. Polky jsou tady blbě. Polky jsou blbě. Ne, tak to se už prdel. Já to se nebudem to robiť zase. No já bys taky něco dělal, viď? Slovo, já dělám most. Střechu. Já taky. Aby ti nepršlo na hlavu. A to budu také... Ale zatýká? On bude zatýkat, ale to jsou také děry. Ale to jsem tu nechal, aby to bylo denné světlo. Ale tak keďže to je strecha od gora, tak to bude zatekať. Že víš, tam pekle neprší. Takže tam ty bloky jsou a ten dash vyklý. Takže si můžou rostý, to nevíš. No a? Mají tam lávu, tak čo mají vytvrděné. Ale láva není to samý jak voda. Co? Horuce je. Zkus si zaplavat v lávě a zkus si zaplavat v vodě. Uvidíš, co ti bude příjemnější. Jsem počul, že láva je dobrá na pleť. Goro? Můžeš vypít lávu, ale pouze jednou. Hm. Chuck Norris zají viackrát. Tak Chuck Norris, ty jsi Chuck Norris. Chuck Norris postavil dom, v kterém jsem narodil. Jo, Chuck Norris starší. Chuck Norris popíchal jihu. Chuck Norris vymyslel oheň dřív, než byl vymyšlený. Já nuda. Taky jsem to slyšel někde.
Já mám voloviny. A ty chceš voloviny? Čak Norris porezal nožik, no tak ľud. Ale. Jak dlouho ty ten barák? Tak nechceš tak prosím tě noc. Co vole noc, jaká noc? Tahle noc, to co se co bude. To nebude. Ale bude. Já si vezmu glowstone. Aby bylo světlo, takže. Jú, já jsem to zničil. Tvoje mama je tak tlustá, že když jsi přidal do GTAčka, tak jsem stahoval 500 GB updateu. Už mi nejde. Co, jsi nepozeral stejka? A jo. No tak co? Jsi to hovoril. No tak já vím. Já stáčím, když mara. Kde jsi? Tam jsi. Osvětlu ten barák. To jsi říkal, že uděláš, a než to neudělal. Já jsem dělal, že to budem robit. Ale říkal, za kamerou pamatuješ? Hovno. Zalez. Že to dáváš glowstone? Glowstone? Ne, dřevo. Ne, glowstone hnusný. Nech ho tam. Už aspoň osvíce, no konečně. A druhé, po schodě? Taky. Hovno. Ten počítač je nejlepší, se zlakni už to spadneš dole schodby. No. Budeš srať auto a se zlakně, že skončíš dole. Tak můžeš vytěčovat barák. Co já zase, já jsem minule robil, tak teraz ty. Já jsem teďka taky robil, já jsem osvětloval. No a já jsem minule. Jak to minule... svítí? Jak svítí most? Na hovno. Já dělám na hovno. 1616 tisíc, no vidíš, je to na hovno. Ale... tu rob dom. Pojď se, jak pěkně svítí, koukej na to. Jak hezky samo osvítil. Tak škaredý je, že já začal pršať. Ale, ty hajzo, ty jsi taky hajzo. Ale já jsem to nezapol, já jsem to jenom vypol. Jo, však já jsem to viděl. Ty jsi hajzo, ty boha. Jsi nečekal. Ale to fakt ne. Já jsem ani neviděl, že začíná pršet. Jak mám vypnutý ty kapky. Zapni. Nechci, sladkosti lakuje. Ale jsem tě dobré a to drbal. Nice. No, počkej. Tak já si za někdo vrátím. Tak můžeš vytyčovat baráka, kde lej? Možno. Já ti to tady o jedno snížím a můžeš jít na barák. Když mě bude snižovat. No, to je vypnutý. A moc jsem ten vůbec vypnul mikrofon. Že vypol. Tak to tam tak zapraskalo. Nevím. Já mám vypnutý pečko. Hej! Počkej, ty nemá survival? Jo. Aha, já tě můžem hitnout. Hej, no tak znižu, lebo že to tiež také ocného gora jsem si nemal koupit. Ale. No tak hej. No však som... Uhni! Aha. Hej! Ty čo robíš? No byla tam Liana. Pojď! Ne! Zácenta. Zalí ti. Chceš pomalej. Jako minule. Jsi ti tam tam a ty... Bum. To moc by ude. Jo. Bum. No dávaj, rob dom. No, ty dělej. Hej, ten srub se nějak rozpadá. Jaký divný ten tvar. Já to pojď dálky. Co mizněš? Bohe, nemizni. To bude držet, auto to je položené mnou. Já jsem Chuck Norris. Ale. Ještě to takové v Minecraftě je, že když to položí hranu, tak to drží. Už jaký nebyl, přece nefungoval ten most. Tam by ten most dlouho nevydržel. To je jeho věc. Je to jeho věc. Co má chyba? Zakulatí k mostu hezky. Není zekýr zase. Pozri. Tak to. A je to hezky k mostu. Buď to je srdce, alebo... A dobré, nebudem šovat. Ach jo. Ale ti to mizí. Nemí nič. Co si to tu robil? Ne, nebudu zpostej. Hej! Hej, vole, bo já jsem slepý, ne?
Ale tady ti fakt zmizeli, se pojď na záznam. Mizí, Já jsem... mizí. Ale fakt se pojď na záznam, že tam hodně zmizelo. Pak se potom pojď na záznam, ti to klidně i pošlu tu část. Ne, nic neposílal. Pošlu. Ty neposíláš? Pošlu. Proč to vyhazuješ kudy, a pak se ten server nemá go a ještě jdeme jedna věci na zemi. O, takhle ze spoda tady hlavu. Hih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 
No a co? Tu máš dřevo. Na co dřevo? Nevím. Tak si dřevo, hej ty švede. A už to nechne, bo ti máš opečko. Napíš to do konzo a máš prčit, máš opečit. Hej! Hej hajzo. Dobre, ale ty rob dom, lebo ja som minulý rok do tenhle. Ale okej, tak nech to aspoň nahoru. Dobre. Sorry. Aha, myslím. Nič. No vidíš, říkám ti, že to myslí. Nič nemyslí. Čeho to uděláme? Aha, tam je sused. Hovado. Aha, sused hovado. Ty jsi hovado? Tam je hovado. Nestřívej. Tam, do okna mu střelím šip, jsou mě sprchovat, no tam mu trafím. Do prdele. Jo, máš mušku. Prej Chuck Norris. Chuck Zekers. Zásah. Nepovedal by som ľuďom. Tak, Žu. Zásah, teď som sa trefil. Netrafil. Ale trefil, som nedelal ten šíp. A tak im žili, stí kurňa. Sprav si to. Tak tam postal ten dom. Ja premýšľam z čoho. Takže. Z hliny. Tu máš. To zase. Ako je? Niečo z toho urob. Taký tajný. Díva, ja ho zaspávam. Díva, ja ho zaspávam. Už si dá pomoh. Tu máš toto. Je kýr. Co? Hlína? Já tě mám hlína, ty jsi taky hlína. Kám, protože to je zaspávaný inventář. Tu máš toto. Zvlášť ty vole. Jednu tyčku, teďka mi tady nahážeš 8 miliardů staků nějakých pičovin a teďka mi hodíš ještě jednu tyčku. Ani s těma tyčkama do prdela. Hej, pak ten server fakt nemá lagovat, ty vole. To je tam také to speciální tyčky. Ať to seber. Ty vole, to bude. Ne, já nechci. Fuj, já to nechci. Fuj, no, dále. Má to, má to, má to. Počkej, já se tady screenu. Naházuj tam všechno. Tu máš speciálně. Tako, nivak. Tako. Už to bude? Už tam neháze, já to ty screenu, ale ještě despawne. Je to ještě něco také? Despawne se to za 5 minut. Dobrý, mám screen, já jdu makat na baráku, nech to. Já jdu makat na baráku. Máš ještě také tyčky. Já jdu dělat na baráku. Takže ještě taky o matroše. Máš ho. Koľko tam je entity? Kde je N? Jak sa? 86 takov asi. Čo? Počkej, ide. Kde to vidíš? Kde to vidíš? Nebo properties? Nie, to nie. Poď sa to. Buď to je 85 takov, alebo 100... Nie, to je asi 153 takov. Obo entity sú to... 153 takov, ideš bubeň. Zvaž to, ať to tam reaguje. Já maka na baráku. Víš, co tam je? Tyčky, boje z rody a kosti. No, já to vidím. Víš, jsem slepej. Máš můj inventář? Ne. Vizí ti to. Kolik tam je staků? Já jsem to zmazal. Teraz už tam je... Tak ne, to nebylo potom. Tak to bude ty entity vážně. Takže počkej, kde tak to? Aha, tak to bylo entity, takže tam bylo okolo 36 stáků. Toho. Ježiši, čo to? Co? Máš to posunuté. Sem to musí. Však to bude takhle na schválu toho mostu, nech to. No tak dobré. Já mám to taky až od mostu přece, když se podíváš na to. Dobré, ticho, tam vzadu.
třeba takto, teď to uděláme takto. Ani že to bude kocka. Neboj. Udělal ti tam balkónek. No já to nechcem kocku hore takovou. Nebude kostka, Ika si to jenom vyteču tvar. Neboj se, potom tady uděláme takový balkónek. Tak obdlužník, no. Co? Obdlužník. Krychličku ti tady postavím. Fuj. Jedna krát jedna. Tak, a tady teďka uděláme takovýhle pěkný balkon, takže. A jestli chceš, můžeš tady však z těch rohů zatím postavit takový ty kamenný blbosti. Co, jestli jen stavit, ano, dom. Většu měť. Od tube, ne, uděláme ještě větší. Uděláme to třeba ještě takhle. Čtyři. Stavíme balkon. To je dom, ty vole. Většu měť. Do příštího let z bodu. A jak to teď tam drží ten šterk? Co? Jak to teď tam drží ten šterk? To tam jsou dvere. Aha. Vidíte hodně, jaký je to čitr? Může by to je šterk normálně. Chce, že by ho vytoval? Počkej, jak tam za chvíli přijeme ti to urobí, aby ho vytoval. Jestli to tam obytuju, si ten šterk. Co postavíme? To neopravili ještě. A neopravili to, ahoj. Já ti tam s tím nic nedělám. Všechno si tam děláš sám. A brát s ničím. To je kazi svět, to je kazi svět. Vidíte ho prostě, furt jenom by něco ničí. Kde stáváš ten dom? No, stavím. No, mám dost ten téčok. Co? Že mám dost ten téčok. Nech to. To máš hodilusí štrk. Jak to udělal? Drží. Ne. Jak to udělal? Aha. Hajzel. Tam jsem taky dokonce levitující dřevo. Tak je taková zvláštnost. Si urobím která se vyskytuje jednou v Minecraft světě. Je viděná v podstatě hodně často, především na serverech, kde hrajou malí děti. To bylo hnusné. Kde máš levitující dřevo. Tvoje, co to tu zase je? To schody. To bylo hnusné s těmi malými dětmi. Ty, já jsem si robil schody, more. Ty hova, to jsou tu. Ty, to máš za to, jak jsi mi dal odbouchnout ten barák. Jo, nezapomeň, jak se na odbouch tu ložici. Tak to máš za to. Co zase děláš, ty vrát, nebo zajít? Co, chceš dva? Oprav to. Však už. Počkej, tu mám jeden taky tvar. Ne, žádný tvar tady nechci. Je mi úplně jasný, co tam budeš dělat. Tak je to jde urobit tu dole. Ne, ani dole. Kudňa. Máme se na to spolu trošku ještě slušný série. Když tam nehrajeme parkour, tak by to mělo být většinou slušný. Parkour je výjimka. Shit. Tam zase mátíš. To je já. To ti tam mátí. Já jsem se toho lek. Co to tam máš? A moja sestra tu chodí. A to musíš tak mátit? Co? Taky. Ach, on má zase mute. Taky je, slyšíš? Ty mě zase mute, ne? Nemám. Tak proč jsi na to udělal? To by jsem nic nehovoril. Ach. Tak jo, a teďka... Máš drevo. Dvě entity. Goro. Co to je? Vlna. A čo tu robí středověké domy? Urobíme středověky? Já vím. Tak to můžeme, až budeme dělat tu vesnici pod hradem.
to může být ve smyslu. Dobré, Zekir. Dobré, čo? To ne, co to tam zase je. Mě bylo úplně jasný, co tam postavíš. Nič to. Ten kamion? Slyšel jsem. Nič to. Víš tam tu blbost. Jsem tam přijdu se zapalovačem. Tak pryč. Okay. Chce ti chce. Tak, no. Takže kde pak je zapalovač, cvak? Můj penis. Takže kde pak to máme, že? Hop, hop, a bude klid. Já ti dám. Už to je. Zekir, táhni s tím. Zapal to, chci vidět jako to hory. Zapal to. Už to hoří. A on je to dole, co to tu moje. No jasně, jaký to mě barák, viď. Ty jo, ono hoří země. No a to, co jsem chtěl, aby schořelo, tak samozřejmě neschořelo. Jak typicky. Ach jo, proč já? Raz, dva, tři. Uděláme to takto, uděláme tady nějaký pěkný baráček. Raz, dva, tři. Ten komín, nechaj to. To je komín, počúvaj. Než tu zapálím. A počíval jsem růžu. Ne? Však nebo keď zase to pohoda. Faja. Řekni, kde si to chytne to dřevo. Ne, chytne. Chyba, bylo to hoří celý. To někdo počkej, hoří. Čekej. F2. Takto. Mám to vyscreenovaný. Hej. Mám screen na pomásku a mám to i ve videu. Tak jsi taky si zapal to dole, protože tam schořelo všechno jako mě ty guly. No to zničím rovno. Já to zničím. Ty obrž si nechápu, já zapálím vlnu a říkám, schoří všechno okolo, kromě té vlny. To jsem nepochopil. Jak to rychlejší hory, more to prostě uhorit. Ty také polské debility, to se zapalovače, okej. Okay. Tak to zapal. Já horím. A to je také překvapení hore. Hoří, hoří, ty vole. To si zkusíš. Je tam ještě furt to TNTčko. Už ne. To bylo celkom hore, to se nic nestalo. No to jsem viděl, tady dokonce je dole vlna. Kde? Musíš se brát. A nechci se tam nebyla, protože já jim mám natočenou, takže diváci mě to dosvědčí. Dobre. Jež něco urobím. Tu na ten balkon. A počkaj. To je něco slušného. No veď uvidíš. Vydáme sklo. Nebude to nič také, ono. Já jde o tady to. A kopie mik pervézak. Nemám vůbec problém. Tady tam nedělí žádný zprostárny, tak. Dole. Já mě musel být tak, no. A ještě to vydrží tu chvilku. Než otočíme let's build. Co máme potom? Hrm. Co chceš? No to je úplně jedno. Vidíš ma ještě? Co? Vidíš ma ještě? Aha, já už vyšší nemůžem vidím. Vstávat. Já už vyšší nemůžem vstávat. Tyvo, to zase je. Uvidíš. Tam dáš novou TNTčko, zapálíš to a budeš čekat, jestli to TNTčko bouchne, než to padne, ne? Ne. To jsem mohl robit z pěsku, ale... Fuck, tak to jdem zničit celé. To mohlo být z pěsku. Jasně, tam potom pod to chci žát torčku. No. Tak počkej, když tak potom řekni, já se to natočím, jo? Mhm, takže to ještě teraz celé nemusím zničit. Už jsem zachodil dole. Jak je nějak frtka. Screen, to ti potom pošlu ten screen. Si to jen představit. A okolo mě jeba ty častice toho stonu. Tak. Tak jo. A vypadni. Jo, to tak, to piesoček. A jdeme. Fajn. Znova. Tady si dáme potky. Kde máme potky? Kde jsou potky tady? Mě. Zase kamion. Ne, už to je. Ty vole, hová tak hlupě. Musu chudou chodit. Tak jo. Máš za potřebu. V kolikátky jsi, vejšce?
240. Tak ještě kousek. Furt tě vidím, mám render distance na mostu, furt tě vidím a už jsi na konci, ne? 255 je nejvyšší. 6, ne? 5. 5. Kilo 6. Co tam děláš? Tak uvidíš. Kovadliny. Ne. Tak co to je? Aha, on že to asi nepojde. Počkej, je to vyzkoušám, kde to je? Ty vole. No to tu nepojde, do prdele. Tak řekni, až budu moct, když tak s tou torčkou, jo? No teď nám dáš torčku a se to jenom natočím. Jedem už dole. Já se jdu právě tady takhle z dálky, ať to mám hezky. Čekej, já to chci vidět celý. Můžeš. A nic. Je už to padá. O. Už to za chvíli bude na konci až. Vidím, sleduju to, sleduju. A kovady napadá. Dve. Kolik máš písku? Stack 51. Jú. Počkaj, ja tu rám také pekné dvere. Já taky. Ne, ty nie. Tak jak? To takhle poskání. Počkaj. Je to dva široký. Dobre. Takhle to ne, dobrý. A tu dám toto, akože to je to. To mi šlo položiť. Nie. Tak. A tak. Je. Tam hore dám minisku, tam dám toto. Dáme tam minisku, ještě jsou okna takovýho normální. To je plný. Tak, tak máme natočím 630 minut, tak to vlastně ukončíme tenhle díl. Zase jsme si mákli. Tak takhle. Potom nebude sedět do toho. Počkej. Já bych to ukončil tady, kde je vidět na všechno. Kolik máme, to máme zrušené? 37. Nevadí, když to bude 3 minutky dlouhšie. Iba se připoj na ten skyblock náš, na ty mini hry. A ti chcem to ukázat, co mi tu nešlo. Tak počkej, jak? Tak musíš to, tak musíš to ukázat na video, nebo? Já vím, že by se to že... No, chcem to ukázat, aby to bylo to. Tak jen však nejdu ty poslední čísla. 5-1. Počkej. Pět jedna. 0-9-9. 0-9-9. No a já tu už jdem to, hore. Já se připojuju. A stoj taky tam dole. A jsem tu, já jsem mám krátu, počkej. Jsi v gorových vodách. A oni chodí tu hore ku mně, ano? Jo. Tam až ten dole. Já jsem, že už tak nejdu místo, odkud to natočím. Kouká takhle. Na tom jungle strome hore je sněh. Takže jsem říkal minule, že nahoře je sníh dokonce. Hej. Kolik máš výšku? 220. Tak já se zatím napiju, čekej, chvilku ještě potom. Tak. Za chvíli to už asi skončí. Kdyby na skyboku asi jde stále vyšší, to zase nevím. Tak nejde, 255. Jak už hodíš dolů? Ještě ne. Toto musím ještě urobiť, co chcem. Tak, toto. TNT. Vidím ho až odsaď. Tak
dlouho ještě tak pláneš tady ten Skybox, že necháme, že ho podbouchneme? Já bych ho nechal dlouho už. Co? Bych ho už nechal normálně dlouho. No jak víš, jsem třeba novej. Tak zase máme třeba nový skrýša a tak. Tak. Vlastně tady to už máme čtyři díly. Pozeraj. Já to sledujem. Kde jsi? Já jsem tady nahoře. No to bude chvíľku trvať, ale... toto čo chcem, dám si tiež 8. Čo padá? Nepadá. Padá poslední písek. A nic. No čo si chvíľu počkaj. Pozeraj vždy tam. Nahoru? Mhm, tam k tomu slnku, keby tomu jungle stromu proste tam. Tak koukám nahoru. To jsem udělal. Jsi tam F1. Jel jsi kamion. Já mám F1 celou dobu, předtím, když to dělal v tom Edboardu. Kamion zase. Klasika. 40 minut už máme natočit, no. No, už to bude. Tak, počkej, se to jen pozřeť. Už to jde. To je doba. Co jsi tam udělal? Kde to je? Už za chvíli to bude. Teda se tu pozera nižšie k tomu prvému stromu iba. Jungle. No. Iba k tomu tu prvému, vidíš? Jo, to jsi to udělal. A tu pozeraj, tu pojď a tu se pozeraj na tu zem, ako je tam ten piesok. A teraz pozeraj si FPS-ka. 50? Kolik jsem mě to asi o 10. oni padají dolů, to jsou blbý. To je taky troll. A písek. Je to tam ten. Hej, oni padají dolů, to jsou blbý, ty kuřata. To je popadají, mě to netřeba. Hej, ty to docela laguje, tak. Čekaj, taky ne, jak oni naskáčou dolů, oni jsou blbý. Mě všetky. Sleduj. Hop, padají další dvě, takhle. A Igor, za chvíli spadne. Čekej, čekej, já je tam nahážu, počkej. No, jich jde hoď. To je jich kuřat dole. To by bylo nahoru dobré, když se dají uchytit ze sviepky. Si jich prinesieš, kde chceš. A sem. Aha, doktor ješi do gorovej vody. Už tam zomrel, lebo má 100 stupňů. Co uvarili. Nahážuj ten písek. A je to tam zahučí. Holka, ty jdeš do vojdu? Mám pousta mesa. 30 pěrok. Já jsem to naházel dolů. O, a zahučil jsem taky. Já se neudržel na tom. Na té straně toho potu. Choď tady fontáně. Počkej, já tady schodím to kuře. Hej, to kuře je blbý. Choď tady fontáně, ti hovorím. Vydrž. Kej, taky jde. No, výborně, jedna padá, kde je ta druhá tady. Zapadni. Počkej, no tak... ještě trošku. Vlastně schodím. Genocidu robíme. A tam je. Potem. Dobře, já to už tam to nechám. Počkej, já nahážu dolů. A věř, máš dokonce i prase. No to nech tam ostane. Další kamion. Slyším, slyším. Pojď tu ku mně. Čekej. Už tam jde, už tam jde. To tady bylo, ono se tam sama skočí. Zabra se na ně. Prase, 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 prase. Čekaj, já tam chci schodit to prase ještě. Nie. No, prase padá. Prase padá. A tady další prase. Nechaj. Sleduješ prase? Mhm. Vidíš ho naposledy. Hej! Tu máš za tě prasata. Hajzo. No, dobré, končíme to. OK, tak pojď zpátky na ten, na Let's Build. Já jsem tam. Jsem to skvělé. Já tež. Ještě to ani jsi. No jsem. Vidíš mě? Mhm. Tak pojď se nahoru. Tady jo. Golo. Tady takhle tě to vidět. Pamětáš? Co? Golo. Ježiši. Tak lidi, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapomeňte ohodnotit, dneska jsme tady zase udělali velký kus práce, opět jsme se přiblížili k tomu, že to dokončíme,
příštím díle to zřejmě doděláme tady ten baráček, doděláme v něm interiér a potom už bude rozlučkový video, kdy ukážeme, co jsme tady všechno postavili. Že ano. A bude k tomu i ohňostroj. Tak jo, čili my to s vámi už koučíme. Co dělá? Děkujeme za sklínutí a zase někdy ahoj. Čus.